Tak jo, mám tady pár otázek od vás z Instagramu, tak jdem na ně. Jo, rovnou začínám tady touhletou skvělou otázkou. Máš vadu řeči nebo prostě mluvíš takhle divně jinak? Jo, jsem prostě takhle divnej jinačí. Koho dalšího soupeře v UFC? Je mi to jedno, už jsem to několikrát odpovídal. Jak se cítíš po výhře? Stejně jako před zápasem. Jdeme, teďkom jsme začali cestu UFC. A důležitý jsou další výkony. Teď jsem se nějak nastavil a beru to prostě jako jednu táhlou prostě cestu za tím cílem. Kdy bude další zápas? Nemáme pevný datum, ale určitě bych bral třeba někdy listopad, to bych se rád vrátil. Bych se rád vrátil a znovu zasahoval. No. Kolika jsi začal s MMA? V 17 nebo v 18, tak nějak. Nejlepší knihy, které by si doporučil? Nemůžu doporučit nějaký nejlepší, můžu doporučit jenom ty, který jsem četl, že jich moc zas tolik nebylo. A to nejčastěji zmiňuju tu knihu Pěti kruhů od Miyamoto Musashi. Dále Nová země, Eckhart Tolle, spoustu dalších knih od Dana Millmana, skvělý autor. Co ti pomáhá udržovat vnitřní oheň a koncentraci, kterou v sobě máš? Je to jistá forma agrese. Ten vnitřní oheň a koncentrace, prostě jasná, silná koncentrace na ten daný moment. Je to taková prostě, když to přeženu, tak je to taková nasranost prostě. Fokusovat se přímo na ten jasný cíl. A to je potřeba budovat v sobě. Kdo by mohl být další soupeř? Jak jsem říkal, je mi to jedno. Teď už je tam každý jméno, co tam je přede mnou, tak všichni jsou zajímaví a rád prostě se tam střetnu úplně s kýmkoliv. Úplně s kýmkoliv. Sám jsem na to zvědavý a těším se na to. A právě i tady to, že si nevybírám, že nechci nikoho určitýho, mě samotného drží v takovým napětí, že z toho i sám mám radost, jakože se na to těším. Budou nějaký další podcasty, ať už o životě fightu a tedy. Nebráním se podcastům, hlavně když jsou smysluplný. Naposledy jsem dělal pro Code of Life a tam myslím, že jsem mluvil celkem věcně a k věci, jako co tam borci probírali, jako nastavení myslí, těla a tady tyhle věci. Takže já sám mám stále na čem pracovat, protože prostě nebudu dělat úplně nejchytřejšího, můžu mluvit jenom o tom, o čem sám vím, co jsem sám vyzkoušel, takže to jsme tam probírali. Jaký názor mám na konopí? Konopí skvělá věc z přírody, tyjo. Je to, no, skoro všude je to zakázaný, že jo, ale to CBD, který je teďkom legální, tak to používám, to využívám. Jaká je tvoje oblíbená technika postoje? Všechny techniky. Co přijde na chuť, co přijde v té situaci a má to tam být, tak všechno mám rád. Hlavně mám rád prostě pohyby do kříže, když prostě ty strany rotují. Takže třeba, já nevím, levej kop, pravá ruka, lebej hák, pravej kop. Prostě ať to tělo furt rotuje. To se mě na tom líbí, jak to tělo funguje, jak v běžném životě, jak při běžných chůzi prostě. Myslíš, že vyhraješ titul? Jdeme pro to. Chystáš se ještě tento rok na tréninky do All-Star, do All-Stars, do Švédska, jo? Rád bych tam zavítal. Už jsem se proto rozhodl a určitě bych se tam rád podíval. Do kolika let bys chtěl zápasit, dokud v tom uvidím smysl? Umíš ještě na BMX? Jo, nějaký triček bych tam hodil ještě. Vyhovovali ti víc bandáže v Rizinu nebo UFC? Bandáže, co se týče tejpů pod rukavice, mě vyhovovali jak v Rizinu, tak v UFC, protože mě dělá můj trenér Martin Karajvanov před každým zápasem a i teď jsem měl na výběr, jestli mě neudělají v UFC, ale zůstali jsme furt u toho týmového bandážování a neděláme to nějak složitý, takže furt to stejný. A co se týče rukavic, UFC a Rizin, tak bych řekl, že je to stejný. Možná ty
ty UFCčkový jsou trošku měkčí, jsou taky víc gelovější. V těch UFC rukavicích nebyla taková výstelka. What do you think about Alexander Rakic? Very good guy. Líbil se mně jeho zápas vlastně s Volkanem, to si myslím, že i ten zápas vyhrál. A krásný přístup do boje. Budeš do konce roku ještě zápasit? Na tom pracujeme a velmi rád bych. Je důležitější talent nebo tvrdá dřina? Samozřejmě, že tvrdá dřina je prostě vždycky základ všeho. Nebo tvrdá dřina. Vidět v tom smysl prostě, a jakmile tě ten smysl protkne, tak ta dřina přestane existovat. Už to budeš dělat rád. Talent musí být taky, ale ten je ve všech prostě. I když tam není, tak se tam dá vybudovat. Mluvil jsi s Oezdemirem po zápase? Ano. Přišel jsem za ním. Potřásli jsme si rukama jenom a to bylo všechno. Jakou máš maximálku na bench press? Já jsem bench press moc... Není úplně moje silná stránka. Tam mám, já nevím, 140. Když jsem jakoby zvedal maximálku, tak tam mám maximálku 140. Kukuřice nebo hrášek? Oboji. Od maximálky ke kukuřici nebo hrášku. Budeš se intenzivně učit angličtinu? Yes. Sure. Díky za ukázku tvé cesty. Budou další díly? Uvidíme. Já myslím, že jo. Něco málo. Chci jenom ukazovat všechno v zápase, nekecat tolik do videí. To stejný pro všechny ostatní média, prostě rozhovory a tady ty věci. Už tolik nechci popisovat prostě všechny tady tu cestu a ty věci, ale jít a zápasit. Do you love RIZIN? Yes, of course. Kolik vážíš normálně? Kolem 100 kg. Můj nejoblíbenější fighter je Scorpion z Mortal Kombat. Názor na Vlasta Čepa. Tak jak jsem ho poznal minulý rok na soustředění I Am Fighter, kde jsme byli společně, tak je to v pohodě borec, v pohodě týpek, takovej srdcovej, takže v klidu, takže v pohodě kluk. Můj vzor jsou silné české osobnosti v minulosti, co byly, a všechny dobré vlastnosti na lidech kolem mě. To jsou mý vzory. Nosíš žabky záměrně? Ano, mám je rád a nosím je cíleně a záměrně. Používáš dýchací techniku podle Wim Hof? Podle Wima Hofa, abych to upřesnil teda. Ano. Občas ano, ale teď už spíš se věnuju, abych to dýchání ovládnul a uměl to prostě sám to používat naplno. Pracoval s tím naplno sám, než jenom čistě udělal techniku Wima Hofa a nechal to být. To dýchání je potřeba. Ta technika Wima Hofa je vlastně jenom takový začátek. Jo, kdo se tím bude zabývat dál, tak uvidí stejně, že prostě je potřeba mnohem víc úsilí do toho dát kolem toho dýchání, než jenom prostě jedna technika. Co se týče teda MMA a vůbec nějakého přizpůsobování se dechu pro nějakou performance. Pro nějaký výkon. Jak často trénuješ nebo cvičíš každý den, teď v tom volnějším režimu, alespoň jednou denně. Rizin Daisuki. Nihon Daisuki. Jaké pivo máš nejradši? Jo, nebudu kecat, ale po zápase jsem byl tady v Praze, jsme si tady byli sednout a přinesli nám krásně vychlazenou Plzeň, jo, v lokále. A to teda tak, jak jako neholduju tady těmhletěm pochutinám a tady těm věcem, ale tohle to bylo něco teda. To musím říct, že už pomale na tu chuť toho piva přicházím a bylo to úžasný. Máš rád české jídlo, samozřejmě. Tak to počkat si myslím nějakou otázečku. To je otázka. Ahoj, nedávno si psal, že tě trochu mrzí, že si nezačal dřív. V kolika letech by si začal asi a jakým sportem? Já bych začal nějakým postojovým, třeba úplně začátkem nějakým boxem. A to třeba už v 15.
nebo možná i dřív ve 14. Všechno. Všechno. Říkáš, že potřeš, že dáš. Já jsem čekal, že to čekáš, a proto jsem to neudělal. Děkuji.